Koštovat vynikající velkopavlovická vína, poslechnout si cymbálovou muziku nebo mužáky z Hovoran, projít se malebnými uličkami a pochutnat si na připraveném občerstvení. To je jen nepatrný výčet možností, které druhý májový víkend nabízely Velké Pavlovice. 19 místních vinařství již tradičně otevřelo pro širokou veřejnost své sklepy, ve kterých víno teklo proudem a o zábavu nebyla nouze. Máme jako každoročně už po 10 let májové otevřené sklepy, které se každoročně konají vždycky druhý svátek na Květnový. Děláme tady tuto akci hlavně i proto, aby jsme se ukázali v našich prostorách, s našima vínama, s našou vlídností, s našou pohostinností. Jo? Takže o to nám jde ukázat naše srdce. Druhý květnový víkend každoročně patří malovinařům z Velkých Pavlovic, kteří se starají o to, aby se návštěvníci otevřených sklepů cítili veselé a spokojeně. Jejich rodinná vinařství nedodávají vína do žádných obchodních řetězců. Jsou to vinaři, kteří vlastní malé penzionky a kteří mají svou klientelu. Mé vinařství je jedno z menších. Dělám to vyloženě v rodinném kruhu. De facto jsem to vinařství zdědil po mém otcovi, který bohužel už dávno umřel a mně nezbývalo nic jiného, než to přezít. Nemohl jsem přece tady tento dar, který jsem od svého otce dostal, jenom tak opustit. Takže jsem začal rozvíjet, investovat, až jsem to vybudoval do dnešní podoby. Přiblížit lidem z celé České republiky velkopavlovická vína, seznámit je s tamním způsobem výroby a jeho degustace, to jsou hlavní důvody, proč malovinaři své sklepy zájemcům otevírají. Mám horkou novinku, protože v této době se velmi rozmáhá pod názvem frizanté, naperlené, lehké víno, které je do dnešního počasí úplně ideální, takže máme takový sektík. Mám tady dvě rosečka, v jednom se mě krásně projevily takové višňové tóny v jogurtu, takže jogurtové, mléčné, krásné tóny. No a potom samozřejmě máme, protože jsme v Modrých horách, tak máme tady krásnou sériu červených vín. Za náma jsou mužáci z Hovoran. Pozval jsem si jich sem dneska, protože myslím si, že k dobrému vínu, jídlu by měl být i zpěv. A oni tady dotvoří kompletně celou tu harmonii, která tady dneska je. V sobotu degustovat co možná největší počet vzorků, poznačit si, které zaujaly nejvíce a v neděli si je u vinaře vyzvednout, to je princip májových otevřených sklepů. Jedním z vinařství, které otevřelo svůj sklep zájemcům, bylo rodinné vinařství Suský. U nás ze 70% hlavně spíš červená vína, protože my jsme zaměření převážně díky té půdní skladbě, kterou tady máme. Tady jsou černý sprašovitý půdy, výborný pro pěstování těch modrých hroznů, takže už jsme připravili 4 odrůdy červených vín ročníku 2015. Všechno to bylo v nádherným pozdním sběru vyzrátý hrozný a potom máme samozřejmě i nějaký 2013. Dalším otevřeným sklepem, který jsme navštívili, byl vinný sklep malebného rodinného vinařství Valovi, které hostům nabídlo k ochutnání například silvánské zelené nebo bohatou nabídku červených vín. Jsme tradiční malé vinařství z Velkých Pavlovic a nabízíme tradiční odrůdy pro místní, jako pro malý, jako typický pro tu oblast, jako je červený, hlavně červený vína. Velké Pavlovice jsou postaveny na vinařské turistice, která v posledních letech skvétá. Jedna akce přitahuje druhou a vinaři jsou rádi, když své sklepy mohou zákazníkům a kamarádům třikrát do roka otevřít.
tak tady jste v historickém sklepě vinařství Lacina. Každoročně, třikrát ročně teda tady otvíráme na otevřených sklepech ve Velkých Pavlovicích už od roku 2006. Co tady představujeme? No, letos, protože jsou nalahovaný mladý vína, tak těch šarží je poměrně dost, počítal jsem to, je tady 20 šarží. Asi taková ta největší perlička je merunkové víno, které my nazýváme marhulové, protože vždycky, když se šlo do sadu, tak se šlo na marhule, nikoli na merunky, takže proto marhulové. A taky představujeme 4 šarže ve verzi frizanté, to znamená jemně perlivé víno, což je přesně tematický teď už na to jaro a léto, velmi takový vděčný víno. Spokojené tváře návštěvníků prozrazovaly, že jim chutná jak u stánku s občerstvením, tak především ve sklepech, které jim nabízely únik před májovým sluncem, ale hlavně osvěžení v podobě lahodných vín. Jsme menší rodinné vinařství, děláme to opravdu v tom rodinném užším kruhu, to znamená já jakožto, řekněme, zástupce té mladší generace a vlastně já jsem teda, řekněme, zeď pana Michny. Pan Michna je ten náš, řekněme, ten, který jako kdyby přenáší to know-how výroby celého vína a je jako kdyby ten nositel té tradice, protože víno dělá od nepaměti. Jinak, jak jsem říkal, jsme teda menší rodinné vinařství, máme zhruba teďka v současnosti 3,5 hektaru vinohradu, která teda obhospodařujeme svými sílami víceméně, případně najímáme nějaké brigádníky na sezónní práce. Máme poměrně širokou nabídku, musím říct, že jako kdyby tady, co jsem se díval i na vinné lístky ostatních vinařů, tak poměrně bych řekl větší nabídku než obvykle. Máme zhruba 22 odrůd, tuším. Z toho teda většina je loňských vín, takže 2015. Máme i nějaká starší ročníková vína, něco 2000, rok 2014, 2012. Spokojení zájemci do Velkých Pavlovic přijíždějí každoročně ze zákoutí celé České republiky. Je to pro ně příležitost ochutnat vynikající vína, setkat se s přáteli a vychutnat si krásy jihomoravského kraje. My jsme se vzali Českých Budějovic a se jezdíme jako, ne, no jako sami jezdíme na Jižní Moravu, jezdíme strašně rádi, protože se tady jezdíme jednak za dobrým vínem, jezdíme za dobrýma lidma a protože se tady vlastně mě tady strašně líbí, že se tady na Jižní Moravě setkáváme s lidma třeba z Ostravy, z Opavy, Českých Budějovic, jsou tam třeba lidi, jsme potkávali z Varu, od Prahy, od Příbramy, tak porudu, že prostě taková, že ty vynikající moravský vína tak lidi hezky spojujou, že i nám všem tady dobře, tady je na té Jižní Moravě strašně hezky. Že jo, k dobrýmu vínu hezky žení třeba jako vy tady, že jo, tak je to strašně hezky, ne tak, ne teď si dělám legraci, ale je to fakt hezky, protože je to příjemný prostředí, vynikající vína a člověk srovnává, protože člověk má radši víno jak pivo, takže člověk ochutává a porovnává, jak je tady tu vynikající kvalitu vín, ochutná, že hodnotí, je to prostě krásně.